Ale tady opět Eva. Pohodě. Já tady na tu Tesku máme dva hosty, já už jsem přestal u téhle, ale máme ještě Mariana. Čau, tady Mariana takhle z skupiny Holokrci. Čau, čau. Tak jsem říkal taky mimochodem, prosím vás, vidět v Černě, jo? V Černě, až budete na klas. Vašku, vy mi hodili z plesu, že nemáte na auto, tak jsem přišel sem s ponem. To je v pořádku, to je v pořádku. Tady přijďte bez kravaty, tady jsme normálně oblečení. To právě, tak ale máš vyšívanou košili. Krásný lidi, všechno, nádherný lidi. Takže jdeme na to nebude to prodlužovat, nejsme komici, to jste si všimli určitě, ale jsme špičkový muzikanti, jo? Přesně, Marián vám udělá cenu, že jo? Já vám udělá cenu. Kuzaru.
Tak jo.